Vítejte u našeho dnešního pohledu na architekturu. Ponoříme se do světa baroka, stylu, který je doslova nabitý dramatem, velkolepostí a taky spoustou překvapení. Tak se připravte, čeká nás cesta plná dynamických křivek, úžasných iluzí a taky skrytých významů. Tak, pojďme rovnou na to a začneme u samotného názvu, protože jeho původ je, řekněme, mnohem překvapivější, než by se na první pohled mohlo zdát. Takže, co přesně se skrývá za tímhle slovem? Dnes si ho spojujeme s něčím velkolepým, zdobným, možná až opulentním. Ale kde se to slovo vlastně vzalo? No a teď pozor, původně to byla nadávka. Ano, slyšíte správně, vzniklo to z portugalského slova pro nepravidelnou, jakoby pokaženou perlu. Pozdější kritici v 18. století tímhle slovem označovali umění, které jim přišlo prostě nevkusné, bizarní a přeplácané. Představte si to. Nejdřív to byla urážka a až pak se z toho stal název celé jedné úžasné epochy. Ale baroko samozřejmě nebylo jenom bizarní. V jeho jádru byla obrovská touha vyvolat silné emoce. Všechno se podřizovalo dramatu, pocitu neustálého pohybu a taky snaze dotknout se něčeho, co nás přesahuje, něčeho iracionálního, nadpřirozeného. Abychom tohle umění opravdu pochopili, musíme se podívat na dobu, ve které se zrodilo. A ta doba byla vším, jenom ne klidná a míromilovná. Vítejte v 17. století. Evropa je jedno velké bojiště. Zuří 30letá válka, která naprosto překresluje mapy. K moci se derou absolutističní monarchové, kteří soustředí veškerou moc a bohatství do svých rukou. A státy mezi sebou vedou nelítostné ekonomické války. Tohle je přesně ta půda, na které vyrostla architektura moci. A tady se dostáváme k jádru věci. Architektura najednou nebyla jen o stavění hezkých budov. Vůbec ne. Stala se mocným nástrojem propagandy. Měla za úkol ohromit, přesvědčit davy a jasně ukázat, kdo tady vládne, ať už to byl král ve svém paláci nebo Bůh ve svém chrámu. Dobře, cíl byl tedy jasný, ohromit a přesvědčit. Ale jak to ti architekti vlastně dělali? Jaké byly jejich triky? Co přesně udělalo baroko tak barokním? Vlastně se to dá vysvětlit na jednom jednoduchém tvaru. Renesance předtím byla doslova posedlá dokonalým klidným kruhem. Byl to symbol harmonie, řádu, rozumu, všechno se dělo na svém místě. A baroko to ten klidný kruh vzalo, zmáčklo ho a vytvořilo elipsu, ovál. A proč? Protože ovál v sobě skrývá napětí a pohyb. Není statický, neustále nutí oko, aby ho sledovalo. A tenhle dynamický princip se pak rozjel ve velkém. Najednou nebyly zdi rovné, ale vlnily se jako nějaká kamenná opona. Půdorysy se staly složitými skládačkami plnými křivkek. A schodiště? Ta se proměnila v obrovská dramatická jeviště. Celé budovy doslova ožily a roztančily se. Tak jo, a teď se pojďme bleskově proletět po Evropě a podívat se, jak se tenhle dramatický styl chytil v různých koutech kontinentu. Všechno to samozřejmě začalo v Římě a tam proti sobě stáli dva titáni. Geniální a společenský Lorenzo Bernini a náladový a radikální Francesco Borromini. Byli to věční rivalové. Bernini vytvořil tu velkolepou kolonádu před svatým Petrem, která jakoby objímala věřící. A Borromini, ten navrhoval stavby tak složité a odvážné, že tím všechny šokoval. No a z Itálie se tenhle styl rozlil do celé Evropy, kde si ho každý přizpůsobil. Ve Francii, jasně, Versailles, okázalá oslava moci krále slunce. V Anglii zase Sir Christopher Wren použil umírněnější baroko, aby znovu postavil Londýn z popela, po velkém požáru. No a v Rakousku se baroko stalo synonymem pro přepichové paláce šlechty, jako je třeba Belvedere ve Vídni. Ale teď se vrátíme domů, do českých zemí, protože to, co se s barokem stalo tady u nás, to je kapitola sama pro sebe. Tady totiž tenhle styl dosáhl naprosto unikátní a geniální podoby. Zpočátku to bylo hodně inspirované zahraničím. Třeba tady máme zámek Troja od Jeana Baptista Matea. Je to klasika, velký dominantní sál uprostřed, symetrická křídla, je v tom síla, řád a jasné poselství moci. Čistá přehledná práce. Jenže pak přišli na scénu mistři jako Christoph Diensenhofer. A podívejme se na tohle. Půdorys kostela svaté Kláry, najednou je všechno jinak. Tady se vracíme k té naší milované elipse, k oválu. Všechno se vlní, prolíná, je to spleť křivek, která vytváří neuvěřitelnou iluzi pohybu a prostoru. A když už se zdálo, že dynamičtější a složitější už to být nemůže,
Objevil se na scéně naprostý génius. Jan Blažej Santini Eichel. A ten udělal něco, na co si nikdo před ním ani po něm netroufl. Rozhodl se spojit dva naprosto odlišné světy. Vytvořil něco, čemu dnes říkáme barokní gotika. Zní to jako protimluv, že? Emotivní, dynamické baroko a k tomu přísná vertikální gotika. Ale on to dokázal. Vzal barokní dynamiku a spojil ji s gotickými konstrukčními principy. A dělal to hlavně pro staré církevní řády, které tak chtěli navázat na svou slavnou gotickou minulost. A jeho absolutním, vrcholným, mistrovským dílem je bez pochyby tohle. Poutní kostel svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře. Stavba tak unikátní a geniální, že je právem na seznamu světového dědictví UNESCO. Protože tohle není jenom kostel. Vůbec ne. Je to šifra. Je to matematický a duchovní rébus vytesaný do kamene. Santini sem totiž zakódoval celý příběh a symboliku svatého Jana Nepomuckého. První klíč k téhle šifře, číslo 5. Proč zrovna 5? 5 hvězd, které se podle legendy objevily nad hladinou Vltavy, když v ní utonulo světcovo tělo. A druhý klíčový symbol? Číslo 3. To je samozřejmě jasný odkaz na nejsvětější trojici. A teď se podržte, jak to Santini všechno propojil. Půdorys celé stavby? 5cípá hvězda. Po obvodu ambitů je 5 kaplí a 5 bran. Uvnitř kostel se střídá 5 trojúhelníkových a 5 oválních výklenků. A čísla 3 a 5 se opakují úplně všude. V oknech, na klenbách, v detailech. Je to naprosto geniální matematická a duchovní báseň v jednom. A to nás, myslím, přivádí k té úplně závěrečné myšlence. Santiniho dílo a vlastně celé baroko nám klade otázku. Může být architektura něčím víc než jenom budovou? Může to být zároveň příběh, hádanka a hluboké duchovní poselství? A baroko nám ukazuje, že odpověď je jednoznačné ano. A právě proto nás nepřestává fascinovat dodnes.